Na veletrhy, jako je Fort Gastro, jezdíme kvůli tomu, že se chceme potkávat s lidma, protože, jak já říkám, firmy neobchodují s firmami, ale lidé s lidmi. A je to úžasný prostředí, kde můžeme nabídnout a ukázat novinky. Takže jsme tady. Zajímavý trend, který jsme sem přivezli, je koncept bez kuchyně. Trošičku se snažíme provokovat ten kuchařský svět. Děláme 28 let kuchyně a bez kuchyně bylo něco, co nám přišlo jako zajímavý předvést. Koncept bez kuchyně nemá připravit kuchaře o práci. Je to spíš o tom, že vlastně tam, kde kuchaře nemají a chtějí něco nabídnout, tak to doposud nebylo možné. Zásadním vlastně produktem pro koncept bez kuchyně CZ je zařízení Skrek, které za pomoci vyvíjení horké páry dokáže připravovat různé produkty, počínaje míchanými vajíčky, sladkými kašemi, polévkami. A my jsme dokonce v rámci veletrhu prezentovali tradiční český pokrm, což jsou buchtičky ze šodo, takže vanilkovou omáčku připravujeme také. Na veletrh jsme přivezli celý průřez toho, co děláme. Multifunkční kuchyně, úsporný umývárny, úsporný chlazení a tak dále, tak dále. Je to celá řada, včetně zajímavých novinek. Na stánku jsme představili stěžení novinky, což je pásová pizza pec amerického výrobce XLT. Dokáže kromě přípravy pici pro velké řetězce dneska už řešit i grilování masa, zeleniny, ryb a dalších produktů. A je to pro zákazníky, kteří potřebují vždycky stejný výsledek na konci. Další tou novinkou byla myčka nádobí švédského výrobce Vectiodisc, kde ve spojení s automatickým předmycím strojem dosahujeme, mohu fakt říct, že celosvětově nejlepších výsledků a spotřeba na jeden mycí koš je potom neuvěřitelných 1 litr vody a na to navázaná chemie a energie. No a ta třetí věc, to je multifunkční míchací kotel a multifunkční pánev. U kotle se bavíme o finském výrobci Metos a toto zařízení dokáže připravit spoustu věcí, jako je ragu, guláš, krémy, bramborovou kaši. A nad to dokáže připravovat třeba věci i během noci, bez dozoru, bez dohledu a šetřit spoustu peněz a provozních výdajů zákazníka.